Dobrý den, vážení diváci. Je 28. srpna 2017 a před dvěma dny v sobotu byla spuštěna integrace Kladenska. To znamená, že všechny ty linky z Prahy do Kladna už teďka mají čísla PIT, mají tarif PIT a tak. Paradoxně většinou ROPIT dělá nějaký oslavy, tak tady moc oslava není v tom Kladně a jediná akce je v Zákolanech, kde se slaví linka 456 v nový trase z Lipčic nad Vltavou přes Zákolany do Slanýho. A tady bude celý den teďka dopravní den, kdy na té lince bude jezdit historický autobus. A tím, že je pracovní den, tak je to taky první den, kdy jezdí ta linka v pravidelném provozu. Takže teďka se to v Lipčicích, za chvilku to bude začínat a už tady vidíme, jak krásně to funguje. Před chvilkou tady odjížděl pravidelný autobus 456 a řidič se nás ptal, jestli už odjela vlak. Tak jsme mu řekli, že jo a že už může jet. Chtěla bych kromě toho říct, že kromě toho, že mám teda velkou radost, že se nám to podařilo, tak bych samozřejmě chtěla poděkovat všem, kdo za to můžou. A určitě bych vzpomněla tady právě kluky z společnosti Přátel veřejné dopravy, protože bych nakonec to rozhodující slovo má ROPIT, má kraj, má jejich dopravci, tak bez jejich intenzivní práce a pomoci a poradám různým, by se nám to nepodařilo. A pak bych samozřejmě chtěla poděkovat panu starostovi, kolegovi z Lipčic, protože se nás strašně zastává, že u nás dvou malých vesnic, Kolče a Zákolán, když bylo trošku na vážkách, jestli nám ten autobus tam pustí nebo ne, tak to byl právě vy, kdo řekl, že na nás taky se musí myslet, takže taky potřebujeme jezdit autobusama. Takže za to moc velké díky. Paní starostko a vážení, jde o to, že já jsem jenom pokračovatelem celé řady starostů a různých funkcionářů, kteří po dlouhý léta tady budovali ten vztah těch obcí a spojovala nás fabrika Lipčická šroubárna. Ale protože šroubárna už dneska je úplně jiný podnik, takže si myslím, že by byla jenom velká škoda, kdyby jsme takhle hloupě a zbytečně se odstrkovali, protože stejně by na to došlo, že by k vám ty autobusy jezdily a tak jsme to urychlili. Takže já bych chtěl i vám poděkovat za spolupráci. Těším se, že to bude přínos pro naše občany. A my to stříhneme. Želáme. Takovou krásnou pásku a zničejí. Právě jste viděli oficiální zahájení provozu linky 456. Pásku přestřihávala starostka Zákolan Lucie Vitlichová a starosta Lipčic nad Vltavou Pavel Bartoš. A potom v programu následovala projížďka historickými autobusy Karosa Ešel 11 Turist a Karosa C734 po trase té linky až do Zákolan a potom do Slaného.
Po projížďce do Slanýho a zpátky jsme v Zákolanech. To je obec asi 600 obyvateli, dvěma vlakovými zastávkama, přičemž na jednu nejezdí vlaky a asi dvěma autobusovými zastávkama. A teďka tady jezdí ty nový vidový linky, jezdí tady Lamer a tady nový autobus od Slezáka. Je zajímavý pozorovat, jak některý dopravci dodržou nátěrpit a některý moc ne, čímž nechci tvrdit, která možnost je lepší. Ještě jsme vám neukázali letáček s programem na akci, kde můžete vidět, co všechno jste tady mohli navštívit. Je to kromě těch projížděk autobusů, Muzeum historické dopravní techniky v Otvovicích, Muzeum včelařství v Kolči a Rotunda na Budči, kousek od Zákolan. Nakonec jsme se ještě projeli druhým historickým autobusem a teďka jsme zpátky večer v Zákolanech. Už tu nezbylo moc jídla, ani lidi tu nejsou, takže to je asi konec. Poprosím vás, abyste naše videa sdíleli, abyste se podívali i na naše další videa, protože jsme tady natáčeli dva rozhovory, který vám rozhodně nechtějí ujít. Takže hezký den. We'll be right back.